katedry přírodních věd v kinantropologii a vedoucího výzkumného projektu na katedře přírodních věd Univerzity Palackého v Olomouci. Dobré ráno. Krásné dobré ráno. Vítejte u nás. Děkuji molekulární vodík bude naše téma. Pojďme prosím jako nám, jako úplným lajkům, zahrnuji do toho i tebe. No, rozhodně, protože já tak z chemie 3 a 4 dny na ty i ty jistý ový a tím končím. Možná ta vědomost končí tam, že vodík je základní stavební prvek téměř veškeré hmoty ve vesmíru, takže je všude kolem nás. Máte pravdu, je to skutečně tak, 95% vlastně vesmírné hmoty tvoří vodík. A když se vrátíme zpátky na Zem, tak vodík je zejména vázaný ve vodě, H2O, čili zase ano, lekce chemie. A my pokud používáme molekulární vodík, to znamená, že to jsou dva atomy vodíku navázané na sebe, protože když máme atomární vodík, ten je velmi reaktivní. Čili on si hledá bratříčka a vytvoří takzvaný molekulární vodík, čili H2. A ten už je relativně stabilní a můžeme říct, že dřív jsme o vodíku možná slyšeli to, že byl velmi lehký, to víme jako i dneska lehčí než vzduch, asi 13x. A víme, že taky byl jako plnidlo do vzducholodí. Samozřejmě i ty všechny další problémy, že explozivní a tak dál. Čili to bylo v nějaké historické době. A do roku 2007 se zdálo, že fyziologicky je vlastně inertní. V organismu nevyvolává žádné změny. Potapěči taky vědí, že se tento vodík, tento plyn používal jako plnidlo, jako příměs, právě když budete, řekněme, mít dlouhé technické ponory, aby to bránilo nebo, řekněme, snižovalo dekompresní a dekompresní nemoc. Mhm. Čili to byl ten důvod. A vůbec se nemyslelo, že bude nějak fyziologicky působit. Proto se používal. A byl zdravý, nezávadný. A čili teďka se začínáme bavit o tom, že v roce 2007 to paradigma, to v podstatě to myšlení, že to je inertní, že nám to vůbec nebude prospívat, totálně nabourala studie z roku 2007 japonských vědců, kteří prokázali, že to je silný selektivní antioxidant. Možná dvě cizí slova, selektivní výběrový, máme nějaké volné radikály a on si vybírá jenom ty nejvíce cytotoxické, ty, co nám nejvíce škodí. Zatímco ty ostatní nechává tak nějak plynout a je málo reaktivní. Což je výborné, o tom si můžeme popovídat dál, jak to můžou využít například sportovci. My jsme právě v úvodu říkali, že to zní téměř až zázračně. Je to takový mikropomocník prostě v našem těle. Máte naprostou pravdu, já když jsem viděl ten vstup před, kdy tady byl pan kněz, znám ho z televize, tak jsem si říkal božská molekula, spousta lidí mě říká, ježišmarja, vy pracujete s božskou molekulou, já jsem vědec, takže na ty zázraky úplně nevěřím. No ale to by bylo zajímavé vás tady sesadit na to jedno sedačko, tak třeba na to dojde. Každopádně v tuhle chvíli moc děkujeme. Děkuju. Kinantropologii se bavíme o tom, jaký význam má pro lidské tělo molekulární vodík, ale ještě jsme nevysvětlili, co to vlastně je ta kinantropologie. To je věda, která se zabývá vlivem pohybu, potažmo sportu, na lidský organismus. No, máte téměř pravdu, je to v podstatě věda o lidském pohybu. O lidském pohybu. Jak s tím souvisí ten molekulární vodík? A molekulární vodík, jak už jsem zmínil v prvním vstupu, je ty jeho unikátní vlastnosti spočívají v tom, že selektivní antioxidant je protizánětlivý a má taky účinek protiúnavový. To znamená pro sport, v momentu, kdy řeknete sportovci, že mu může snížit únavu, popřípadě zrychlit regeneraci po náročném tréninku, popřípadě, když se bude vracet z nějakého, řekněme, detréninku, když měl absenci v tréninku, tak mu to může výrazně pomoci se vrátit standardně do standardního tréninkového procesu, což je unikátní. Říkal jste, že vodík byl tak trochu pozapomenutý, anebo se o něm nepředpokládalo, že by nám nějak zvlášť mohl prospívat. Odhalila to až jedna japonská studie před lety. V jakém fázi jsou studie a výzkumy molekulárního vodíku teď? A co zkoumáte vy konkrétně? No, možná vás překvapím, že v současné době je více než 1600 studií o molekulárním vodíku, čili od roku 2007 je to skutečně velké množství.
těchto studií, které popisují molekulární vodík. A my například v České republice na naší fakultě hodnotíme vliv molekulárního vodíku při pohybu. To znamená, jaký vliv ten molekulární vodík má na lidský organismus. A už dneska víme, že nám například snižuje laktát, laktátovou odpověď. To znamená, že v podstatě využívá daleko více aerobních procesů. Když to řeknu, půjdeme do buňky a máte mitochondrie, je to taková továrna, takový výrobník energie pro lidské tělo. Když se cítíte unavená, tak ta mitochondrie například nefunguje správně. To znamená, že ten molekulární vodík jakoby revitalizuje nebo ozdravuje tu činnost té mitochondrie. Jakoby váš temelín začal produkovat daleko větší množství energie a to právě zvyšuje například výkon sportovců. Dobře, jak ho do těla dostat? To je zásadní otázka. Máme několik způsobů. Můžete molekulární vodík inhalovat, protože to je plyn. Můžeme ho pít, protože můžeme vodu, řekněme, saturovat a molekulárním vodíkem můžeme použít tablety. Můžete se dokonce koupat v koupeli, která obsahuje molekulární vodík. Popřípadě můžete použít i tablety, které buď teda nám vytvoří hydrogenovanou vodu, anebo slouží jako potrava pro naše bakterie, které v našem střevu vytvoří molekulární vodík. Takže to jsou nejběžnější způsoby, jak teda molekulární vodík do organismu dostat. Jak se to dávkuje, se chci zeptat. No to dávkování, to je řekněme taková velká neznámá. My jsme teda těch studií už dneska je velké množství a my za sebou máme 7 studií. Čili už dneska máme trošičku jasno v tom, jak to dávkovat. A jestliže budete používat hydrogenovanou vodu, tak ideální užití je půl až litr pro běžného člověka v průběhu dne. Jestliže to je sportovec a chcete zvýšit výkon, tak by se měl minimálně suplementovat molekulárním vodíkem například týden, to znamená takový týdenní mikrocyklus. A pokud jde o člověka, který je starší, může být i starší sportovec, tak tam ten efekt je daleko větší. Zjistili jsme, že tam je takzvaný age-dependent efekt, co znamená, čím jste starší, ten molekulární vodík daleko více funguje. Takže vám tak září oči. No, pardon, takže vám ho stačí míň, čím jste starší? Ano, můžeme říct, buď ho můžete použít menší množství, anebo když ho použijete větší množství, tak tam, nebo stejné množství, tak bude větší stejné efekt. Stejné množství. Vy jsme říkali, že on je nejmenší, tak na gramy, dá se to nějak specifikovat? Nespecifikuje se to na gramy, ale je to v takzvaných jednotkách ppm, parts per million. To znamená, že v jednom litru můžete rozpustit, když bude 1 ppm, tak znamená, že budete mít 1 ml vodíku rozpuštěného ve vodě. Zjistili jste během těch 7 studií i třeba něco negativního? Existuje třeba předávkování nebo závislost? Je to docela dobrý dotaz, je to častý dotaz. Žádná studie zatím neprokázala, že se můžete molekulárním vodíkem předávkovat. To je velmi důležitá informace. Druhá věc, v momentu, kdy se spojí molekulární vodík s těmi, řekněme, velmi cytotoxickými volnými radikály, tak vzniká jenom voda. OH plus H znamená voda. Čili je to v podstatě bezodpadový produkt. A další věc, co se týká věcí typu, ano, můžeme se bavit o tom, jestli to má nějaký negativní zdravotní efekt. Zatím není prokázán žádný. To znamená, že v momentu, kdy si vezmete i větší dávku molekulárního vodíku, tak ji vydýcháte. Nezní to až příliš dobře? Ano, máte pravdu, je to. Proto jsem říkal v prvním vstupu, že to je téměř božská molekula, ale vždycky je tam ale. Zjistili jsme teďka, je nejnovější studie, co nám vyšla v Americe, tam jsme zjistili, že molekulární vodík ne vždycky působí ergogeně, to znamená zvyšuje výkon. Ne vždy to funguje, čili my se snažíme ukázat, kde ta funkce je, kde skutečně můžeme ten molekulární vodík považovat za něco prospěšného. A pak můžeme říct sportovcům, když budete používat v této suplementační strategii molekulární vodík a jste například velmi dobří sportovci a máte tento typ zatížení, tak tuto strategii nepoužívejte, protože jsou to zavřené dveře, je to slepá cesta. Čili není to jenom o tom, že vždycky molekulární vodík funguje. Musíte vědět, jak, pro toho, pro koho, pro jakou populaci. Jsou tam jisté závislosti, čili není to tak jednoduché. Já se těším, že se v příštím vstupu budeme třeba bavit o tom, kdy nastane ta doba, že přijdu do sámošky a řeknu, dejte mi 2 litry vodíku. Zatím moc děkujeme a teď se podíváme, jaké nás dnes bude venku čekat.
O molekulárním vodíku a já teď budu na pár vteřin působit jako vědec, když řeknu, že molekulární vodík funguje jako signální molekula, jako second messenger, jako aktivátor genu. Konec citátu. Teď už jsem úplně vedle. Co jsem to právě řekl? Dobrý den, dobré ráno ještě jednou. Dobrý den, dobré ráno i vám. Je to skutečně tak, představte si, že do organismu dostáváte relativně malé množství molekulárního vodíku, když se třeba napijete té hydrogenované vody. A díky tomu, že ta molekula vodíku je malá, tak prostupuje velmi rychle do každé buňky vašeho těla. A já vždycky říkám, že prostupuje i do velína vaší buňky, což je jádro. A když si představíte, že v jádru, když to velmi zjednoduším, jsou sekvence genů, jako byste si sedli za piano a dáte signál a vy na tom pianu zmáčknete nebo kliknete na určité části té klaviatury a on to vydá nějaký zvuk. Jinými slovy, v buněčné terminologii to znamená, že ta buňka se začne nějak chovat. To znamená, že vy například molekulárním vodíkem jste schopni zvýšit aktivitu určitých enzymů. A my víme, které nám například chrání proti tomu oxidačnímu stresu. Čili to je jedna z možností, protože když si představíte, že toho vodíku přijmete relativně malé množství, a dělá v uvozovkách velké věci, tak ta signální molekula, nebo ta její signální funkce, se dneska začíná akcentovat. A tohle všechno v sobě zahrnuje vodík, který je messengerem, aktivátorem genu. Mluvili jsme o tom, jak to může pomáhat vrcholovým sportovcům, nebo vlastně komukoli, ale zrovna u toho sportu bych se zastavila, jestli je vodík považován za doping, jestli vůbec někdy tak třeba bude klasifikován. Většinou na kongresech tuto otázku dostávám jako první, když uvedeme, že má vodík ergogenní efekt, to znamená, že má zvyšující, má efekt pozitivní na výkon. V současné době můžeme říct, že WADA, což je světová organizace antidopingová, řeší vodík v podstatě tak, že ho neřeší, což je dobře. Není ani na sledovaném listu, čili sportovci, kteří chtějí začít užívat molekulární vodík, mohou být naprosto v pohodě, že náhodou, kdyby je někdo na to antidopingovou zkoušku si vyžádal, tak 100% projdou. Je molekulární vodík, dejme tomu, terapie, nebo je to nějaký suplement, nějaké, dejme tomu, doplněk stravy? Máte naprostou pravdu. O vodíku v současné době nemůžeme hovořit jako o léčivu, potažmo terapii, protože terapie je svým způsobem léčivo, když to přeneseme. Čili hovoříme o něm jako o suplementu, doplňku stravy. Protože v současné legislativě, kdyby to měl být považován za léčivo, musí splnit spoustu věcí. A já doufám, že za nějakou dobu, za nějaký rok, protože tuto otázku jsem dostal už dříve, kdy asi jsem predikoval, že by se molekulárník mohl stát tak, jak v Japonsku, že je považován za léčivo a používá se, tak já jsem predikoval 5 let, a bylo to před 5 lety. Znova dneska tady dalších 5 let. Je to dlouhá cesta, která musí být podmíněna právě vědeckými výzkumy, abychom mohli být si 100% jistí, čím teďka vlastně dneska víme, co molekulární vodík dělá a nedělá. V úvodu jsme říkali, že vodík je základním stavebním prvkem celého vesmíru, většiny hmoty ve vesmíru, všeho. To znamená, ho máme i v těle. Proč tedy si ho neumíme vytvořit dostatek? No, my si ho umíme vytvořit, máte pravdu, ale není to tak velké množství, protože já jsem v tom předchozím vstupu říkal, že ten jeho efekt je dose dependent, to znamená na dávce závislý. V momentu, kdy například budete vodík inhalovat, tak za relativně krátkou jednotku času nebo malou jednotku času dostanete do organismu velké množství vodíku, čili se prudce zvýší jeho koncentrace a naráz může se spustit ta jeho unikátnost, kdy ovládá veškeré buňky ve vašem těle. Takže je to o množství. Je to o množství a je to taky o stáří toho jedince. Čím jste starší, tím funguje lépe, čím jste mladší, tím přirozeně toho vodíku méně potřebujete. Vy jste mluvil o sportovcích, o starších lidech, ale je tam naopak nějaká kontraindikace, že už teď víte, že vodík pro někoho vhodný určitě není? A zatím není jediná studie, která by potvrdila, že vodík je v kontraindikaci s jakýmkoliv léčivem, po případě s jakýmkoliv onemocněním. Což je dobrá zpráva na druhou stranu. A ta věda, ten výzkum nikdy nekončí. Čili já pořád čekám na nějakou studii, která řekne, podívejte se, tady máte bariéru a za ní nechoďte.
Což je dobře vědět, protože v současné chvíli někdo může nabít dojmu, že vodík je vlastně na všechno. Což já jako velmi s pokorou říkám určitě ne a ten výzkum je alfa omega. To je konec konců i vaše práce, to, čím se zabýváte. My jsme moc rádi, že jste k nám dnes zavítal a do téhle problematiky nás laiky alespoň okrajově zasvětil. Moc vám děkujeme za návštěvu a přejeme vám, ať se vám i molekulárnímu vodíku daří. Díky. Hezké Vánoce. Děkuju moc za pozvání. Krásné dobré ráno.